tak jsem si říkal, kdy nám přijde další Clash of the Stars tiskovka. Poslední, každý tomu věří, že je poslední. Pojďme se na to podívat. Pojďme na to. Úvodní tiskovka Clash of the Stars 10. The end. Konec. Jdeme na stardowny, což znamená, že si k tomu zároveň dáme komentáře. OK? Clash of the Stars 10. A lesy. Začneme. A doufám, že konec díry. A konec celého Clashe, protože žádný konec, že jo, prostě bude nějaká fúze. Ale každopádně, pojďme na to, nechce se mi natáčet celý video, když na to s chatem koukáme. Tady máte můj komentář ke stardownům. Od kraje jako první si dáme stardown k zápasu mezi policistou Petrem Rajfem a Adamem Security. Tady to vidím já na ostrou... Adam, stardown. Na ostrou hnusnou sekačku. Tady je velký borec. Fakt velký. Napravo. Borec Adam Security je z Maďarska, má tam překladatele. Chudák překladatel, který to dával trošku na záseky, možná trošičku vlagu, vysoký ping, nebo nevím. Každopádně, vzhledem k tomu, že nerozumí česky, nemluví česky, tak se neúčastnil všeho toho hnoje, který se tady děl u tohohle stolu. Petr Rajf, policajt, jako... Asi by to, možná pokud by měl Petr vyhrát, jako policajt, jako nejznámější měšťák v České republice, tak na fyzičku, protože tady u Adama z Maďarska vidím fakt velký hořejšek, jako kdyby žral činky ke snídani, jak tady bylo v komentářích napsaný, ale nohy má jak kuře. Jo? Takže uvidíme. Ale budu fandit v zápase zatím Adamovi. Zatím se mi neprojevil jako nějaký ultra vypatlanec. Jo, to je masakr, jak má ten hořejšek velký. To je hrozný masakr. Aby to fakt nebyla jeho velká nevýhoda, jo, v zápase. Úvodní zápas Clash of the Stars 10 do váhy 96 kg podle pravidel MMA. To je zápas mezi Petrem Rajfem a Adamem Securitym, který... Úvodní zápas, to znamená, že bude fričkovej. Za námi dorazil až z dalekého Maďarska. Moc děkujeme, Adame, i tobě, Petře. Jdeme dál. Jako druhý stardown si dáme k zápasu mezi známými tvářemi z TikToku. Tohle a je bude to dobrý. Pupar a King Kong. Pupar a Hukong. To mě normálně posol z tohohle. Tohle, když jsem viděl, tohle byla mentální přehlídka nadávek do Pokémonu. Nic víc jsme nevyčarovali, bohužel to... Ahaha, čiky briky, pojďme. Co to bylo za pokus, jako push na stehno? Push na vnitřní stranu stehna, OK. To tam nepustil moc dobře. To bude velký kung fu, to bude velký kung fu. No tak pojď, ne, more, pojď. Dobře, OK, zatímco si tady borci hrajou na frajery, tak tohle toto celkově intelektuální výstup asi takovej, jako když Romák zjistí soráč, no offense. Nejsem rasista, ale u těchto dvou je to fakt jako pofidérní, že je lepší, než stát ve frontě na pracáku nebo ždímat kačenky na TikToku jít přímo do Clashe. Jo? A teď. Ne, nic. Ne. Jej. Uvidíme tam, frajere, jasně. Já říkám, ani kolo nevidí. Tak tentokrát jsme mohli vidět i trošku brikule. Druhý stardown této úvodní tiskové konference, zápas mezi King Kongem a Puparem. Děkujeme vám, pánové. Tohle bude hodně smutný. Jdeme dál. Třetí zápas a dáme si k němu stardown. Bude mezi Justinem Casem a Masarykem. Just in case. Jedna tetovaná tvář, druhá tetovaná tvář. Každopádně toto je IQ jako... Barec, kdyby ze svého ega skočil na svý IQ, tak to bude hodně dlouhej a hodně bolestivej pád. Já nevím, co bych tomu řekl, no. Intelekt houby prostě. Ne, že by ten druhý na tom byl líp, ale já aspoň o kousíček sympatičtější. To je co za postoj? Ale dobře, OK. Každopádně toto, oba dva jsou barbers, od tohohle vím, že bych se rozhodně nenechal ostříhat. Tady od tohohle intoše. Oh,
Další velmi... Kdyby někdo přemýšlel, to byly fejkový zuby, jo? Tak hezký zuby Boris fakt nemá. Vyhrocený spor, který se rozhodne 23. listopadu v Kleci v Brně. To je zápas mezi Justinem Casem a Masarykem. A poslední staredown z této sestavy, to bude k zápasu mezi Ickem a Sojerosem. Sojeros, Boris, který ho měl tak nějak napíchnout na vidličku, teda spíš na žabičku, na rybičku. Ten veselej, tady až veselej. Samozřejmě, že fake, jasně, že fake, absolutně bez diskuze. Všecko na hrnutí peněz, jenom na hero. No a Ickovi držím palce, Icka už známe, Ickovi držím palce. Jo, ale každopádně tadyhle Sojeros se vyjádřil vysoce duchaplně, když řekl, že když mu přišla tahle ta nabídka, že mu to dalo nový životní náboj. Jo, takže chápeš, že na tom borec bude asi špatně. Když mu výzva v kleši, když mu při psání kleš zápase dá nový životní náboj. Na to musíš být hodně blbě. Hodně blbě. Asi došlo matro od oblíbeného dealera. Ty vol. Ne, prostě já tady jako jednoznačně Ickovi, no. Tady faker. Tady normální klasický faker lidovej, tyjo. Icko a Sojeros, další... Sojeros padej už, vole. Velmi očekávaný zápas, který uvidíte už 23. listopadu v Brně na Clash of the Stars 10. Všem vám, pánové, prozatím děkujeme. Vidíme se... No a my se přemístíme na druhý stůl, nebudeme poslouchat tyhle ty keci od díry a jdeme dál. Druhý stůl, který je fakt jako... To je totální klauniáda. Jako první si dáme k zápasu, který bude mezi Pepou Zajíčkem a Adamem Langlym. Adam Langley versus Pepa Zajíček. Hele, Adam Langley mluví asi takhle, jakože úplnej magor, žvejkačku, když mluví, za to bych ho lištil. A do toho všeho nechápe, co má tadyhle Josef, který je trošičku větší a trošičku chytřejší, navíc oproti samotnému Adamovi, tyjo. Jinak, ale oni oba dva nepobrali moc úplně intelektu, ale na druhé straně ten Josef za A je olomoučák, za B je docela jako sympatičtější. Hej, když tam borec naskočí, a je, a tak nějak bude vypadat asi celý zápas. Když tam borec naskočí nožičku, ona ani se s ní netrefí a následně jsem slyšel takový to kr, a to byla nejspíš ta jeho bundička. Piškot. No, tak prostě zamávej péřové vestičce. Ahoj, péřová vestičko, a jedeme dál. To je mimochodem takhle, že to hodně špatný nápas s tímhletím kopem, protože kdyby mu provalil koleno, tak asi nebude úplně happy. Velmi akční. Hej, prostě za to žvejkání žvejkačky bych ho lištil, tyjo. A tvrdý nevidět staredown. Aspoň nějaké to jde. Úvodní staredown k zápasu mezi Adamem Langlym a Pepou Zajíčkem, přátel. Pepa, vydržím palce. Tady v tomhle případě prostě ten Pepa na mě působí jako relativně normální jedinec. Tele, na tohle se můžeme těšit 23. Ale bylo dobrý, jak ho chňapnul za tu vestu a nepustil, tyjo. 3. listopadu na Clash of the Stars 10. Jdeme dál. Dalším staredownem bude staredown. Mohl bych vědět, proč tady Cvalík stojí celou dobu? On se jim nevejde do židle, nebo mezi půlkama má tu židli zaraženou? Down mezi Standou Lukešem a Klukem s kamením. Každopádně Standa Lukeš a Kluk s kamením, to bude fight večera. To bude fakt jako fight večera. Ty brďo, tady borec nonstop v mentálním lagu, ten je zaseklej v Matrixu. A tadyhle pakůň, ten absolutně neví taky, která bije, tyjo. Já nevím proč, ale v tomhletom případě asi držím jako Standovi Lukešovi palce, aby tady ten močál rozbil. I když Standa Lukeš jako sám o sobě prostě je. Ten buď to by potřeboval na léčebnu, anebo na léčebnu, no. Co mu to dál? Ginkgo pilopu?
Překvapivě tento stare down proběhl velmi v přátelském duchu. Uvidíme, jestli ve stejném duchu bude probíhat i tento, který bude mezi Rošťákem Svobíkem a Danem Kládošem. Dan Kládoš, kámo, normálně versus Svobík, Rošťák, jo? Hele, borci, 110 kilo rozdíl. Tadyhle Daneček má normálně 180 kilo, jo? Tady Tejpek má necelých 80, 70 kilo. 110-120 kilo rozdíl. Jako totálně nechápu, co to... počkej. On se teď pustí dopředu a goodbye. Mimochodem, Svobík, Rošťák, nepodal Jirovi ruku, udělal takhle z jako nope a Jira to celou dobu strašně špatně nesá, je z toho smutnej. Jo, a prej proč, protože Jira smrdí. A Jira už volá advokát, je brácho, poslouchej, prosím tě. Hele, kámo, musíme to řešit, jo? Ty vole, fuj! Mně se udělalo blbě, mě se normálně fyzicky udělalo špatně teďka aktuálně. Hej, to je mladej kluk, tyjo, mladej kluk. Kolika let se dožije s touhletou morbidní obezitou? Kolika? Velmi akční a tvrdý stare down, hlavně v podání Dana Kládoše. Rošťák odlítnul jako papír, není taky divu. Dan je o dost těžší borec, přátel. Tohle bude hrozně divný fight a řekl bych jako celkově, toto je špatný koncept fightu, jo? Dávat víc jak 100 kilo rozdíl. Je jasný, že v tu chvilku, kdy se tady Bučkovi podaří třísku přimáčknout, tak je prostě vyřízený, tak se spod něho nezvedne, jo? Rošťák Svobík a Daniel Kládoš. To bude velmi pikantní zápas. No a tento... Habibi přichází a Habibi bude bojovat s Veronikou Zajicovou, která tam není, protože je po nějakým zákroku. A upřímně Veronika Zajicová si dělá zoubky na profesionální sport a vyzývá amatéry. Veronika Zajicová... Ještě největší sranda by byla, kdyby Veronika Zajicová tady od Habibi dostala do... Po paštěce, po pusince. A je to. Down nedáme, ale dáme si alespoň fotečku s Habibi a s Tomášem pro naše novináře a taky pro náš stream. Nice, jo. Jediný holčičí zápas, který uvidíte na 10. turnaji, bude mezi Habibi a Veronikou Zajícovou, která tentokrát nemohla dorazit fyzicky, ale můžete se na ní těšit na Before the Clash. A samozřejmě budeme točit i videa z příprav a další videa a výstupy. Jasný, no. Tady tenhle ten stůl není jediný zápas, který by mě nějak úplně extrémně zajímal. Jakože toto je fakt marnost. Marnost nad marnost, sorry prostě. Jedeme stare downy na třetí stůl. A víceméně byl by to strašně krásný stůl, neby tady Snakes a Marka Podnikatele, tak by to byla totální pecká, krása a dobrá přehlídka. A jako první si dáme od kraje... Stare down k zápasu mezi Randysem a Sandrem. Randys a Sandro. Hele, ti dva borci předvedou, doufám, velmi dobrý, velmi kvalitní zápas, dobrou štípačku a hlavně jedou vo Grznára. Kdo se dostane na Grznára, kdo půjde zbít Grznára, mistra free Wi-Fi České republiky. A největšího chemika a tak dále, rozumíme si. Na tohle se fakt těším. To bude dobrý zápas jak noha. Renda, Benda. Zápas podle pravidel MMA v polotěžké váze, to je zápas mezi Randysem a Sandrem, dva velmi kvalitní sportovci. A teď Cverna versus Baba Yaga. Těšíme se na to. Pojďme dál, další velmi kvalitní sportovci, zápas a stare down k němu mezi Alexem Cvernou a Babou Jagou. Na tohle jsem hrozně zvědavej, na tohle jsem strašně zvědavej, jestli Baba Jaga zase se vynaplí, ztratí nervy a prohraje to na kontum, anebo jestli, co se vlastně stane, toto bude pecka, Baba Jaga už slyší, OK? Hej, on se tak furt sněje, ty vole, ho nemůžeš nemít rád, nebo tak nějak. Je ale každopádně jako Gucci teplákovka, to je fakt sekec, tyjo.
Zápas v boxu v malých rukavicích do 120 kg. Rozhodně a 100% mi mnohem příjemnější Baba Yaga. Nevím, proč ten týpek mě nějakým způsobem něčím sedí. To je zápas mezi Alexem Cvernou a Babou Yagou. A pojďme na náš vrchol této sestavy. Highlight, no a pardon, už jsem přeskočil. Denis mi totiž utek. Dáme si ještě takovou předochutnávku před tím úplným vrcholem. A to je zápas mezi Tysonem Škopem a Denisem Drbalem. Pojďme na stejnou. Denis Drbal versus Tyson Škop. Tohle je Denis Drbal. Trenér Bejra a myslím si, že aspirant na pár vyražených zubů od Škopa. Down, pánové. Toto bude, to si myslím, že tohle to bude divoký, rychlý a jednoznačný. Jestli ne, tyjo, tak nevím. I když už to, jak ten Denis drží ruce, je to Denis, že drží takhle nějak, tyjo, bych tomu úplně nevěřil, že to bude fight na úrovni od Denise. Ne, fakt si myslím, že tady to bude rychlý a bolestivý. Denis Drbal a Tyson Škop taktéž box v malých rukavicích, akorát do váhy 75 kg. I na to se můžete těšit 23. listopadu v Brně. A teď přijde ten největší plevel, vole, který celý ten stůl zkazil. A pojďme na ten vrchol této sestavy. Snakes a Marek Podnikatel. A já jsem tak doufal, že Snakes už si prostě v kleši neškrtne a on tam je. A mě je z toho blbě. A jejich první stare down. Držte mě 2-3 nebo jich 5-6 zruším. Ježiš Maria, už to pošlete pryč, ty jo, teď to je marnost. Dobrý, no to je jedno, přichází další stůl. Počkej, není to jedno evidentně. Jej. Ta sedla pěkně, ale docela. To bylo zlý, tohle bylo zákeřní, tohle se nedělá, tyjo. Tak pánové, i vám už moc děkujeme. Tohle se nedělá, toto není vtipný ani. Jo, toto je prostě, to je srabařina. Děkujeme. Jo, dobrý už padej. A Marek Podnikatel, zmizí. Jeden z nejočekávanějších zápasů 10. turnaje. Teď jenom takový malej komentář. Jíra profesionál. Samozřejmě vyhrát před limitem, no a potom já jsem... Takovýhle výrazy si jako profík nemůžeš dovolit, když seš někde veřejně vidět. Skromnej, takže potom jako abych doslova, v tom boxu... Doslova ne. Ano, je vidět, že Jíra nemá dobrou náladu, ale to Hergot nikoho nezajímá. To je každému úplně jedno. Jestli se takhle z Jíry třeba dotklo to, že mu tam borec nepodal ruku, nebo už je znuděnej, nebo se mu chce na záchod. Nikoho netankuje. Zatím jsem fakt hrozný poleno, jeli to, tak abych jako nevypadal jako... Neviděl jsem dlouho znuděnější ksicht. A jdeme na stare downy u posledního stolu. Jdeme na to. A jde Kotlár versus Rybka. Hele, první jsem si říkal, že Kotlár jako marnost a Rybka jako že celkem OK. Rybka se tady předvedl jako největší vypadlo, ale fakt totálně největší. Totálně nejvíc, absolutně. Dolů, bublající bahno. Kotlára pustili z lochu, tak je hodnej, aby ho probační neposlala zpátky. Tak a dáme si úvodní stare down, kluci, ale jste moc rychlí. Počkejte na Tomáše, Honzo, ještě prosím tě couvni. Úvodní stare down k zápasu mezi Kotlárem Security a Honzou Rybkou. Ale on, Kotlár, vypadá i ve tváři takovej nějaký krotší. Možná, že to na něho zapůsobilo, tyjo. Kotlár Security versus Jan Rybka, jeden... Hej, prostě doslova dopismenáno, Clash je sbírka vymaštěnců, kteří neví, jak udělat prachy, tak se jdou aspoň poprat. Jeden z těch jinak nejočekávanějších nevím. Zápasů 10. turnaje Clash of the Stars.
Před... Teďka pozor, přijdou dvě vyhrábla proti dvou vyhráblům. Jediný, kdo je v tom možná trošku nevinně, je mladý datlovský vyhráblo. Poslední zápas, ke kterému si dnes dáme stare down, bude rovnou 2-2. A to Pablo, Čony proti Datlovi a Matějovi. Vzhledem k tomu, že Matěj nemá žádné zkušenosti s bojovým sportem a tady Datel to má na sypačku, takže špatná fíza, tak si myslím, že tihle ti dva vyhrajou, ať chcou nebo nechcou. Lépe řečeno, tadyhle ten Šašek s tou stříbrnou hlavou ne, ale Čony to tam celý utahá. To si myslím. Už se perou. Ach jo. Já si myslím, že Čony to tam prostě musí utahat celý na nudli, jo? A jestli se Čony mu podaří první sestřelit Datla, sfouknout ho, tak tady bráška už bude jako minimální problém. Jako bráška je vyloženě kyďák, co chce proti dvou dospělým klukům, jo? 2-2, Datel a Matěj proti králi... Ježíš Datel, chovej se jak dospělý člověk, ty jo, teď jsem něco řekl, ne? Pablovi! A Čonimu i na... Prostě garbage českýho TikToku, no. Tohle se můžete těšit na posledním turnaji Clash of the Stars. A... No a teď přijde kvazi zápas Benda versus Soukup. Bendo, najdi si pořádného soupeře. Už mám pořádného soupeře, je to bývalý profiboxer. Náš hlavní zápas, ke kterému si dáme stare down a zároveň poslední zápas, ke kterému si dneska... Hele, kdyby hlavní zápas byl třeba Baba Yaga versus Cvernák, to pochopím, ale toto... Hele, tak dobrý, no, dívej, Soukup se sezbíral z monoklu, už mu slezli, no tak mu Benda udělá nový, no, to je celý. Dáme stare down, bude mezi kulturistou Carlosem Bendou a podnikatelem Jaromírem Soukupem. Podnikatel. Odborník na krachy spíš, ne? To je fakt prostě jako v tomhletom případě děda s přehazovačkou, versus sportovec, jo, tady je to katastrofa, ano. To myslím dopadne hrozně špatně, já si myslím, že tady Benda udělá novou fasádu tady panu ex-Barandov. Ale jako na to, kolik mu je let, jako ta forma tam furt nějaká je, jako ne, že ne. Ale bohužel už to není v té výkonnostní sekci, no. Jste nás obohatili i tímhle pohledem vašich vypracovaných těl. Jo, my taky děkujeme. Za mě hurá, že je konec. Tyjo, tohle bylo fakt utrpení. Tam je jedinej zajímavý stůl a to je Cverna versus Baba Yaga, Mikulášek, Sandro versus Randis a Škop versus ten Daniel. To ale bude plesk a myslím si, že Borce tam pověsí jak prádlo na šňuru a v pohodě si odpochoduje na limonádu s brčkem. Jo, na nějakýho jupíka nebo tak. To bude zlít. Jo, no ale samozřejmě tak či tak, budeme na to koukat na streamu, nebo ne na streamu, a to na streamu live budu komentovat, ale vy, co jste moji sabici, budete mi trošičku jiný překvápko, takže se máte na co těšit. Já nevím, jestli jsem za to rád nebo nejsem, tyjo. Už jako, ještě před chvilkou jsem si říkal, hele, to by byla škoda, kdyby ten Clash desítka tou desítkou skončil, tak si říkám, tyjo, to vůbec není špatný nápad, aby to fakt skončilo. Jenže ono to neskončí, že jo. Ale fakt si říkám, že by to nebylo úplně marný, víš, ne, jako. No nic, mějte se hezky. Já si jdu dát kafe s chatem, že jo, chat, jdeme si dát kafe a jdu si spravit nervy a jdu se když potřebuji rekonvalescenci, tak jsem rekonvalescent, takže se jdu rekonvalescentovat. Jo, tak nějak. Čus.